Jednou z lokalit v České Třebové, která během sobotní akce Uklidíme Česko prošla očistou, byla i ta u základní školy Ústecká, jak před tratí, tak i za ní. Děláme to na stejném místě jako loni, protože jsme chtěli zjistit, jestli jsou lidi pořádní nebo nepořádní, a zjistili jsme, že to s nima není tak špatný, protože ten nepořádek, co tady byl minulý rok, opravdu byl asi za několik let a letos to nebylo tak hrozné. Mezi předměty, které rozhodně do přírody nepatří, se našly třeba skleněné láhve nebo plasty. Uklidu se zúčastnilo několik dobrovolníků. Já si myslím, že na to, jaký je počasí, tak celkem hojný počet a určitě kolem 12-15 lidí. Někteří neváhali vstoupit do místního potoka, ze kterého lovili různé druhy odpadu. V České Třebové se do úklidu města zapojili i další místní skupiny a organizace, rozprostřených po různých místech města. Uklízelo se také v Ústí nad Orlicí, tam to organizovalo přímo město. Sice dneska nám počasí moc nepřálo, je to pro drsňáky a nebo nadšence, no ale my se nevzdáváme a přišlo na sraz 19 lidí, takže to bylo báječné a spousta dětí. Ruku k dílu přidali i členové sporu dobrovolných hasičů Ústí nad Orlicí 1, kteří se měřili na povodí řeky Tichá Orlice poblíž chatové oblasti Amerika. A i tady se našla spousta nepořádků. Kromě různých plastů to byly rovněž plechovky, oděvy či dokonce pneumatika. Uklízelo se i okolí na Tiché Orlici. Do akce Uklidíme Česko se město zapojilo už po 8. Je to určitě o tom, aby se ty lidi z podobného ražení, aby se setkali, už se znají po těch letech, aby si vlastně předávali informace, aby se podporovali vlastně v tom nadšení, který tady každý rok vidíme. Cílem celostátní dobrovolnické akce Uklidíme Česko, která se letos konala po 10., je odstranit nepořádek z našich měst a zlikvidovat nelegálně vzniklé černé skládky.